Serduška. Ne, tam má jenom 2 brýle, já mám 3. No takže Kája jede, jo, brýle na 3. Jinak Nezajímá. Adélko, brzo udělám, pravděpodobně v příštím týdnu udělám stream o nějakým buď krimi příběhu nebo věcech, co jsem teď viděla o nějakých seriálech. Tak jenom abyste věděli, tak jsem na vás nezanevřela a všichni, kdo tady se mnou zůstanete a byli jste tady se mnou ohledně mých seriálů, filmech a takovýchhle věcí, tak určitě se těšte na pokračování. Nehodlám tady dávat energii do ničeho špatného, to předem upozorňuji, nebudu na nic takového reagovat. To bych ti taky přijela splácat prdel. No tak ty vole, u tebe to vím, ale já bych reagovala na jednu věc. A věř mi, že já se víc bojím tady háčkole, než mojí mámy, a to se mojí mámy bojím hodně. To věřím. Kája se nezdá. Kája je dobrá kamarádka. To bych chtěla říct. Kája fakt... Když si na to přijdu, víš? Ano, když si na to přijdeš, ale seš strašně dobrá kamarádka. Strašně. Stojíš si za svýma lidma, pomáháš lidem, umíš se pěkně nasrat, když lidi dělají píčoviny, umíš to pěkně dát najevo, ale za to já jsem ti vděčná. Ty víš, že já jako jsem člověk, který prostě tu kritiku bere, udělá píčovinu znova mě vypíčuješ, to je v pořádku, No, jasně. ale nepřestane vás mít ráda. Jo, je tady prostě pro vás a to je něco, co jen tak nikdo nemá. A já dneska měla nějakou emoční chvilku a já jsem si říkala, jak strašně vděčná jsem za přátelství s vámi, se kterými to přátelství jako my mám, byť s některými přes TikTok, s jinými už v reálu a s jinými to máme naplánované v reálu. A já vím, že to nebude jiný než tady, ale my se spíš všichni potkáváme mimo TikTok, aktivně, se voláme, píšeme, takže si myslím, že se známe dobře a že to prostě nebude jiný než to, víš co, na TikToku možná mají všichni nějakou tvář nebo nějaký píčoviny. Já ne, já jsem furt stejná, to ti tady háčkule řekne, já jsem furt stejný kretén. Já taky. Ale, a ty taky? Že retard nebo kretén, ale prostě jsi furt stejná a jako to, jakým stylem se chováš k Jamesíkovi. Děkuju. Tak prostě taková já chci taky být máma. Ale ty budeš lepší. Tomu já věřím. Budeš nejlepší máma na světě. Tak víš co, Já jsem chtěla říct, dneska jsem fakt plakala štěstím a to jako, já jsem dneska měla jako hodně, jako víš, takový ten deep dopoledne a já jsem si říkala, já mám extrémní štěstí, že tahle aplikace mi fakt hodně vzala, ale zároveň i s těma sračkama, které tady probíhaly, mi strašně moc dala. Byť už nějakýma věcma, které mě posilnily ve velkým bych chtěla říct, tak hlavně přáteli, který jsem si tady našla. Ať jde o Miloška, o Gábina, o Háčkuli, o Verču, o jiný lidi, prostě, který jsou mi srdce hodně blízký, tak já musím říct, že já můžu být, hele, mě je zle, nebo je mi smutno, já napíšu, nebo holkám není dobře. A my tady ale pro sebe jsme a to je, si myslím, strašně moc v tom životě, který mi tady jako v tomhle schonu, v tomhle příšerným jako ne úplně hezkým světě, tak my tady máme něco, co je hrozně vzácný a za to já jsem vděčná. Třeba Lucinka Fox, která tady pro mě byla extrémně hodně furt a strašně mi pomáhala. Lucka je prostě taková ta moje první životní tiktoková láska prostě. Tak mám tady prostě další lidi, kteří tady při mně stojí a já jsem za to extrémně a nesmírně vděčná. A já si myslím, že tohle nemá každý a ne každý dokáže ocenit to, co má. To je pravda. Nedokáže. Ne, nedokáže. A hrozně snadno to jde na něčem. Takže bych prostě šla Serduška.